No, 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 vodu na... Žádná voda, vole. Ale já ji vidím, ne, ne. Na... Jsi z těch povodníků, prdeli, nechci, to brko. Ne. Na? Ne. Ale nestalo se mu něco, ty vole. Otevři si okno, ne, já si když hulíš v autě. A nech mě. To je jak alient. Nech mě. Ty jsi hustý. A uklidni se ho. Kouři. Už hulím. No, otevři si to v okno, ty ve. Ty ve, máš ho otevření, ty ne. Nech toho, to bude ale to, čo, nech toho.